den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a celý tento díl bude ryze zvláštní, protože bude složen z několika témat, které na sebe plynule budou navazovat. A tím prvním je kolekce značky Munari, ale taková malá, casual, gaučová nebo procházková móda. Můžete ji vidět tady na stojanu. Jsou to ryze čisté, harmonické barvy. No a jestliže někdo z vás pracuje z domova a mnoho z vás to takto třeba má, aspoň část týdne nebo část měsíce, tak my vám ukážeme, jak být šik i doma, přesto zůstat v pohodlíčku. A kdo pracuje klasicky, tak určitě chodí na vycházky, na procházky a volá nás jaro, takže si ukážeme kombinace právě na tyto volnočasové aktivity. Jako druhé téma vás čekají úplně z brusu nové batušky v pastelových barvách, k tomu jsme vám vybrali i čepičky, takže taková hra, když je vidím, tak se vždycky představím nějaký krásný dortík. Nemůžu si pomoct, prostě je to, jako byste měli před sebou dortík, je to teda ale batoh. A na to plynule naváže třetí téma, kdy kdo nás zná, tak ví, že u nás věci nestárnou. My je umíme vždycky překombinovat a udělat tak, aby byly aktuální a hlavně vybíráme pro vás i nadčasové kousky, které nepodléhají módním trendům. A na ty se zaměříme, přesto zůstanou v pastelových barvách a budou plynule vlastně navazovat na ty batůšky. A tam já bych vám chtěla ukázat, jak vlastně kombinovat třeba volnočasové sako, které je ale možné nosit do kanceláře, ale pak na něho vlastně nahodit ten batůžek a klidně se jít projít s pejskem do města. Prostě jak to prokombinovat a nebát se vůbec pastelových odstínů, které jsou jemné, ženské a právě nám navozují pocit uvolnění a harmonie. Takže takový bude tento díl Módy bez mola. A pojďme rovnou na video, kde se vám v rychlosti představí ta pohodlná casual kolekce značky Munari. Všimnout, že na gauči jsme se váleli s velmi dobrou přítelkyní obchodu Renatkou a protože je blondýnka, tak jsem chtěla využít toho, abyste viděli, že tato móda nemá žádné mantinely. Je velmi pružná, dá se vlastně použít v jakémkoliv věku, to znamená od 15 let až po nemáme hranici. Může ji nosit černovláska i blondýnka, takže tato kolekce je hodně, hodně pružná, co se týká barevných typů a také věkových kategorií, ale vy víte, že věk je u nás jenom číslo a já nepřestanu ukazovat, že to tak je. Pojďme se podívat takhle zblízka možná pro vás, z blížšího pohledu na tu kolekci. A já začnu teplákovkou, která mě okouzlila. Začnu teda spodním dílem, protože ten řešíme většinou jako první. A já musím říct, že když si sáhnete na materiály ze značky Munari, tak víte, že prostě je to kvalita.
do materiálu přidávají často modal. Musím vám říct, že 3 roky mám podobné tepláčky já ve skříni, pořád drží, dokonce se omylem kolikrát vyprali i na vyšší teplotu, než měli. Skončili i v sušičce, což nedoporučuju u kvalitnějších kousků, právě že sušička není moc dobrý přítel. A pozor na aviváž, protože když tam máte elastan, tak vlastně elastická vlákna potom praskají po té aviváži, takže nedoporučuju na ty věci používat aviváž. A přestože ty moje tepláčky zažily všechno toto omylem, tak pořád vypadají dobře. Takže je to investice. Je to investice do něčeho, co s váma bude delší dobu, počítejte s tím. Ta měkkost je neskutečná, já je moc ráda nosím, jsou krásně zpracované a tady vidíte, že i ty kapsy, které jsou vlastně na zadní partii, tak vlastně jsou vymodelované ty tepláky tak, abyste v nich v pohodě mohli vyběhnout někam do města. Takže nejsou to jenom tepláky na doma, protože když se podíváte, tak všechny ty overlockové švy, které tady jsou, tak jsou takovou lurexovou stříbřitou nití, dává to tomu trošičku glamour look. Opět kapsy, to je samozřejmostí u tepláčku. Ale co bych chtěla říct, co tady je úplně top top, tak je ten boční, ta boční vsadka, ten boční lampas. Tento boční lampas vlastně zeštíhlí nožku, takže přestože jsou světlé ty tepláčky, tak potom ale na postavě vypadají velice dobře a dokonce mají i ten zeštíhlující efekt. Spodní rolování je také hodně v kurzu, roluje se teďka kde co a vlastně ukáže to kotník. Kotníky ukazujeme proto, abychom opticky dodali postavě na štíhlosti. Pokud máte aspoň průměrně štíhlý kotník, tak na jaře je velmi, velmi pěkné i v těch teniskách ukazovat právě kotníky. Ať už si tam dáte úzkou ponožku a tím vlastně třeba ještě upozorníte na ten kotník, dá se různě kombinovat s barevnýma, ale to už pak záleží na tom, kam vy si tu módu do šatníku pustíte. Tak, protože jsem řekla teplákovka, tak samozřejmě potřebujeme ještě ten vrchní díl, ten horní díl. Tyto trička nebo mikiny, ono záleží, jak vy to vnímáte. Oni mají tu gramáž trošičku jakoby pevnější. Tady zrovna u tady toho je to jemňoulinkaté, protože je tam ten model, ale není to úplně klasické tričko, jako mám na sobě teď já. A dá se vlastně podvlékat. Ať už tam dáte jednoduché na tělo, dlouhý rukáv, prostě tričko. Ráda bych vám ukázala, ale teď skutečně nemáme v nabídce vůbec žádné vhodné, ale tak, jak jsem kombinovala ty síťoviny v díle předešlém, kdo by se chtěl více dozvědět o kombinacích, tak doporučuji díl předešlý, kde jsme se právě zabývali kombinací se síťovinami, ale síťovinou můžete nahradit jakékoliv svoje upletrčko, roláček, cokoliv a vrstvíte. Takže když se to dá potom takto dohromady, jak jste viděli ve videu, tak já si myslím, že je to nádhera, nádhera, nádhera. I ten vzor v té kombinaci, té krémové, což je lomená bílá, taková opravdu jako jemňonká barva, jako byste si otevřeli právě smetanu, tak taková smetanová, s tou šedou je harmonický, no a nápis Just Living, to je prostě všeříkající, takže teď žijeme, teď jsme tady, teď jsme naživu, tak pojďme si to užít, ať už teda doma, ať už tady doma, v práci, jakkoliv, ale čím dál těžší je najít v tom dní chvilky, kdy je vám dobře, ale jsou důležité. Jsou důležité pro vaše psychické zdraví a pro to, aby prostě jsme si zachovali tu krásnou energii, to krásné ženství, které je potřeba. A všichni nás potřebují, milé ženy, takže držte se. Třeba v našich teplákovkách, když se vám budou líbit. Kde je najdete? www.lagabriela.cz, tam najdete všechny tyto krásné kousky už v tuhletu chvíli nyní. A já vám jdu povídat, co ještě dalšího můžeme kombinovat k těmto teplákům. Nádherná je opět, kdybyste to ještě hledali v kategoriích, asi to bude v mikinách, protože my jsme se inspirovali vyloženě i německém a ti to řadí do mikin.
Je to skutečně, když byste si na to sáhli, je to pevnější materiál, ale pořád je jemný. Jo? Těžko takhle přes tu kameru vám říct, jaký je z toho pocit, ale věřte, že je to prostě překrásný materiál, takže kdo miluje tyhle ty kousky, tak prostě do kombinací nádhera. Tady teda zase ten oblíbený puf rukáv, velmi vhodný pro někoho, kdo si potřebuje přidat objem na ramenou, to znamená obecně to bývají spíše hrušky. A zase veškerý fokus, veškerá ta pozornost jde na střed a to znamená, že vlastně rozrastruje ten obrázek vždycky třeba kdybyste měla pocit, že nemůžete mít světlý vršek, tak vždycky volte něco, co má někde ve středu nějaký obrázek, protože ty panelové vzory zeštíhlují, takže takhle si můžete dovolit i tenhle kousek. No a mě hned napadá, kdo má síťovinu, tak tady vidíte, že zrovna tady by se hodila úplně super ta černá síťovina, k tomu třeba černé tenisky a jdete. Takže to je zrovna kousek pod tu síťovinu, co jste si ponakoupili takhle u nás. Jenom já ještě podotknu, nenajdete ji na e-shopu, hodně jsem měla dotazy, nelze ji najít na e-shopu, protože je to síťovina od značky Beauty Heyman. Beauty Heyman nechce mít produkty z nové kolekce na e-shopech, je to takto v tuto chvíli a ještě vám řeknu informaci, že síťoviny už mám jenom velikosti 42, 44, 46, že jenom veliké a po jednom kuse. Takže já si myslím, že možná už v tuto chvíli, když to říkám, to třeba nebude pravda, že už jsou pryč. Takže pro tento půl rok bohužel už síťoviny nejsou od značky Beauty Heyman. Tak, tady máme něco, co zase nadchne milovnice čistoty a minimalismu. Tohle už je skutečně tričko, opět jemňonký materiál, velice skvělý rukáv, který máte jakoby ten sedmiosminkový nebo takový ten podloketní, no prostě jsou to ty délky, které vy tolik milujete, ani krátké, ani dlouhé a nádherně zpracovaná grafika. A opět nápisy, které mají sílu Enjoy the beautiful nature, to znamená užijte si překrásnou přírodu a vidíte, že to opět vybízí k těm procházkám nebo k tomu komfortnímu nošení doma a zase můžete kombinovat spoustu botů, tady jsou ty tenisky prostě podle mě alfa omega, neříkám, že by se tepláky nemohly kombinovat s lodičkama, je to skvělé, ale upřímně teď jsme každá ráda za to, že běháme v těch teniskách. Já teda ještě ukážu tričko, které už jste viděli v minulém díle, ale právě tady k těmto tepláčkům výborně vypadá i ta růžová. Takže cokoliv z té kolekce v té jemné růžové, ať už byste měli svetřík nebo doma halenku, ta se dá také kombinovat s tepláčky, anebo takhle tohle příjemné tričko, tak opět takto. A teď si řeknete, no dobře, a co nahoru? Jako, jo, co budu nosit nahoru? Ještě chladno? Tak já vám ukážu. Samozřejmě, že Monary udělalo i bundičku nahoru, nejenom vlastně tady tuhletu mikinko tričko, ale tady tuhletu bundičku. Co je na ní kouzelné, tak je saténová kapuce. Když se podíváte dovnitř, tak vlastně v saténu je vyhotovená kapuce z té vnitřní strany. No a opět nařasený rukáv, takže bych řekla, že taková lady, prostě mikina nebo teda teplákovka. Není to ryze sportovní, ale vidíte, že je tam velký náznak toho městského looku a je to takto určeno. No a protože tady mám ještě i tepláčky, které se hodí k té kolekci obecně, když bychom vzali tu růžovou a tady tuto šalvějovou barvu, jenom abych vám ji popsala, kdyby náhodou to nevyšlo úplně dobře na kameru, tak ona je šedá a je tam přidaná zelená, takže je to takový šedozelený odstín, lehké kamínkování na levé nohavici ve spod a opět velmi, velmi příjemné padavé tepláčky, které opět vzadu mají takhle krásně vypracované kapsy. Komfortní záležitost a právě krásně kombinovatelná s těmi kousky, co jsme si už ukázali. Těch možností a variant kombinací je skutečně hodně, takže je to čistě o vás, co vás zaujme.
A ještě tady z té kolekce jistě musím ukázat velice oblíbený materiál. Kdo zná Monari, tak zná tento materiál, protože není to první rok, kdy Monari použilo tento padavý, lesklý, takový bych řekla až kovový materiál. Já vám ho přiblížím pro ty z vás, které neznají. On je zvláštní v tom, že je velmi, velmi lehounký, padavý. A jakoby ty odlesky jsou takové nepravidelné, takže jako nějaké mramorování to potom vypadá. Tady tento střih, vidíte přinechaný rukáv, takzvaný kimono, který vypadá velmi pěkně, hezky overlockem, vlastně zase stříbrnou nitkou udělaný výstřih, ale co je tady hlavní, tak je patent dole a vlastně ta vazačka. Takže opět hra s výškou pasu. A já vám to ještě přiblížím. Tady jsou totiž takové záševky, takže trošičku jsme tam zeštíhlili. Tady kolem bříška jsme trošičku vyštíhlili ten střih, ale neobávejte se, pořád je tam dostatek volnosti na to, aby se tam skryla ledas jaká nedokonalost. Tady je to jednoduchý kousek, takže můžete si ho nechat takhle čistý, nebo si hrát právě se šperky a přidávat různé šátky a prostě si s tím hrát. Velice hezká kombinace je samozřejmě s tím, co jsem ukazovala, ale potom takhle ukážu ještě s bílou, kdy vlastně to takhle prokombinujete a už tady máme ty svěží, svěží luky, svěží barvy. Já jsem za to moc, moc ráda, že jsme v tom jarní atmosféře, protože po té těžké zimě, ať už v tom oblečení, že jo, stmávnou vždycky barvy, anebo teda v té náladě a energii, která panuje všude kolem nás, tak to jaro nám dává pocit znovu zrození. A tady je to tento batůžek, o kterém jsem mluvila ve čtyřech barevných variacích. A proč vám je tady chci ukázat? Jsou to vlastně sportovní nylonové batůžky, které mají skvělé to, že vnitřní uspořádání je na laptop, takže je tam i ten polstr a je tam spousta kapsiček a tak dále, ale co je na nich vlastně to top, mimo to vnitřní vybavení, tak je ta barevnost. Tak je ta barevnost, která vidíte, že je jarní, že je veselá a batůžky jsou pomaličku za chvilinku nutností k těm stylům, které se teďka do té módy dostávají. A móda čistě reflektuje na to, co se děje ve světě. Takže vidíme, že jdou více pružné materiály, volnost, více se jdou do popředí tenisky a čím dál víc žen začíná nosit právě víc casual módu, více komfortní módu. Už z toho důvodu, jak jsme si říkali, ty home office, nebo například chodí ještě více do přírody, ale takové ty procházky ne někde do hor, tam už potřebujete vybavení, ale takové procházky třeba do těch lesíků, do parku a tak potřebujeme se hýbat a na to potřebujeme prostě oblečení, které je komfortní. Co vám chci ukázat já tímhle dílem a touhle částí, kterou teď vidíte po mé levé ruce, tak je to, že se nebojte kombinovat batušky s elegantnějšíma věcma. Vůbec to není na škodu, naopak ta móda získává větší švih, mladistvo se to takové jiné, zajímavé, něco, co tu vlastně ještě do té doby nebylo. Postupně se nám to dostává teprve do šatníku, takže zvykejme si, užívejme si trošku něčeho jiného. Batůžek samozřejmě nemusí vypadat jenom takto. Batůžek můžete mít klasický kožený, můžete tam mít kamínky, může být více sportovní ještě než je tento, ale tam pozor, kdyby byl více sportovní, už to nebude ladit k některým kouskům, které jsou tady, už by to mohlo trošičku narušovat ten look. To samé, když mluvím o teniskách, tak nemluvím o teniskách úplně na běh. Tam si musíte vyzkoušet, které tenisky pak třeba k takovýmto šatům jdou a které ne. Když už jsem u bot,
Tak samozřejmě, že u nich zůstanu, protože jsme naskladnili nové botky v nádherných šelvějových odstínech. Jsou tam krásné botičky v krémové, takzvané derby, se saténkovou stuhou. A vy za chvilinku uvidíte ve videu právě kombinace těch bot, batušku a vlastně téhleté plejády barviček, kterou vidíte za mnou. A mnoho z vás možná už má některé kousky doma, protože jak jsem se bavila o té recyklaci, tak třeba toto tričko vy už znáte z loňského léta, ale neznáte tyto kalhoty. A to je právě hra, kdy kdo má tohle tričko a zaujmou ho kalhoty, tak aby viděl, že se to dá nádherně kombinovat k sobě, protože my tu módu vždycky děláme tak, aby rok od roku se vám dala prokombinovat z toho, co jste si koupili před rokem a před dvěma a před třema, abyste si ten šatník doplňovali. O to nám vlastně jde. Ne pořád kupovat nové a nové barvy a nové styly a nové toto, ale držíme si nějaké DNA a jistě, že tyto šaty můžete například kombinovat jako já, trošičku na sportovnější verzi, kdy mám na nohách tenisky, to vy nemůžete vidět. Ale pak si můžete vzít lady lodičky, vzít si na to bílé sáčko a udělat skutečně z toho eleganci. Takže dá se s tím hrát, záleží na tom, kam to pustíte vy, tu módu. A když už jsem u těch kalhot, tak u nich taky zůstanu, protože to je horká novinka Atelier Garder. Atelier Garder jsou kalhoty, které už mnoho z vás zná, tu značku, a nebo ji nezná, ale máte je doma. Protože jste si je koupili, ani nevíte, že je to Atelier Garder. Je to firma, která šije kalhoty už hodně, hodně dlouho a specializuje se na ně. To znamená, jsou prostě v tom nejlepší. Proto je tady máme. Tady můžete vidět vyloženě aktuální střih, kdy jsou to široké kalhoty, velmi pěkně sedí tady přes party vlastně boků, protože tam jsou úzké a ta nohavice se krásně rozšiřuje až podél toho stehna. Takže někdy víte, jak je to moc široké od zhora, tak to nesedí třeba úplně každému. Materiálově jsou velice příjemné, už taková lehčí gramáž na to jaro, skutečně jako jarní, klidně letní kalhoty a jsou pružné. Já to takhle ještě na tu kameru ukážu, že fakt jako hodně pruží. Takže velmi komfortní. Vyšší set a vlastně ta délka je nadkotníčková, tak, aby vám šla vidět bota. Nebudu předbíhat, ale ve videu za chvilku uvidíte, jaké boty k tomu máme a jak skvěle se to k sobě prostě hodí. A když už jednou máte tyhle kalhoty a pak máte tam ty boty, tak už nahoru můžete střídat ty vršky a máte to hodně, hodně zjednodušené v tom šatníku. Takže ty vřele doporučuju. A když jsem říkala šalviová, tak to je taková ta šalviová barvička. Jenom v rychlosti, ať už k tomu dáte halenku, nebo k tomu dáte svetřík, ten znáte, to je Monary vlastně v tom béžovém pískovém tónu. A nebo k tomu dáme ze slaviček poslední kousek. Mimochodem je v něm hedvábí a je tak úžasný, že prostě tyhle svetry zbožňuji. Tak vlastně total look v té jemné zelené. A nebo opět ze slaviček. A vidíte, že recyklace vůbec není na škodu, protože ze slaviček a pořídíte si takový nádherný look. Svěží a prostě krásný. Takže dá se u nás ponakoupit kde co. Jenom někdy prostě sledujte ten e-shop. Protože my tam občas přidáme kousky, které třeba jste ani neviděli v tomhle díle, tak já se většinou snažím na facebookových stránkách to dávat, ale nebo do skladníme velikosti, ale nevždy se mi to podaří. A někdy je to dřív pryč, než stihnu vůbec někde dát něco. Naše stránky jsou www.lagabriela.cz, to už jistě mnoho z vás ví. No a pojďme se tedy podívat, jak tyhle ty nádherné věci kombinovat z batušky a podíváme se trošičku zblízka na boty. Video mluví za vše. Bum, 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 bum
Tak, a jsou tady. Já jsem vám je ukazovala i ve videu jenom takhle, protože když natáčím sebe, tak úplně nemůžu sama sebe snímat od noh. Ale vlastně nám se líbila ta barva natolik, že jsme zvolili dva druhy. Jedna platforma zvedne vás až vlastně o 4 cm, mám pocit, že je ta platforma, ale podívejte se na e-shopu, to bude přesně. Krásné boty, které mají takovou jakoby kovovou, metalickou, tu šalvějovou ještě, takže hralesku mírného a matu. Ještě takhle detail ze zadu, vlastně ta kroko kůže tady na té zadní straně. Je to krása. Tahle bota je jako papuč, je velice pohodlná a zvedne vás o pár centimetrů opticky. Takže ženy, které nejsou zvyklé na tenisky, a jsou nižší a potřebují ale běhat a potřebují prostě se pohybovat rychle, ale chcou nosit třeba šaty, jako mám na sobě já, tak vřele doporučuji, tyto vypadají velmi žensky a velmi jakoby pěkně i k noze, že vám trošičku tu nohu zvednou, takže moje takové favoritky. Nemusíte zavazovat, je tam gumička, takže rychle naskočíte do bot a rychle z nich zase jste zuté. No a tady je zase krása toho průpletu, který je jako opravdu velmi vzdušný, takže tyto tenisky se dají nosit i v létě. A je to taková jemnější botka, taková ženštější pro někoho, kdo nepotřebuje se zvedat o ty centimetry a je to opět papučka. Takže boty Hispanitas my milujeme proto, protože máme rády své nohy. I když nemáme otevřeno, tak jsme hodně na nohách, hodně se pohybujeme, máme takové nesedavé zaměstnání, takže já své nohy hýčkám. A i kdybych si měla koupit jenom jedny boty, tak to budou vždycky tyhle, protože jsou tak komfortní a nezničitelné. Já mám boty od Hispanitas vlastně, které nosím každou sezónu, už 4 roky. A když je přípravky navoskuju, vlastně pěkně se o ně starám, tak byste nepoznali, že mají 4 roky. Takže tím pádem, i když byste si nekoupili desatery boty, prostě každý půl rok, tak jich ale v tom botníku budete mít hodně, protože jsou prostě kvalitní. Takže víte, krásné je, když využijete toho, a my to tak děláme, abyste mohli mít vlastně slazané ty věci, abyste jako nemuseli v těch šatnicích uvažovat, co si na sebe vzít. Takže jednoduché je, pokud vás zaujala tahle halenka nebo tyto kalhoty a líbí se vám některé z těchto botek, tak tady vidíte, jaká symbióza mezi něma je. Když si vezmete tyhle kalhoty, vezmete si tuhle botu, vždycky víte, že to k sobě prostě ladí. A nahoru už můžete jít do jednoduchého béžového svetříku, do téhle halenky, nahoru můžete dát modrou. Je to prostě hodně, hodně variabilní, nebo obyčejné bílé tričko a běžíte, nebo tričko se zeleným tiskem. Jo, tam už je ta hravost a kreativita veliká, ale ten spodní díl už máte takzvaně vyřešený. Zjistili byste, že tahle ta šalvějová barva je skvělá v tom, že se hodí k hodně barvám. Tady takhle budu jako přibližovat k sobě. A nebo třeba k té jemné růžové, k jemné žluté. No a to si necháme na jiné díly, aby jsme tady nebyli tak moc dlouho. Já vám děkuji. Si je odložím. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Moda bez mola. Co říct? Stále zavřeno, nás to mrzí, ale my už máme hlavu jenom pro náš nový projekt, kde bychom se měli setkávat blíž a my se moc těšíme. Kdybych tak s váma mohla mluvit, kdybych tak s váma mohla komunikovat, bylo by to moc fajn, protože bych ráda odpovídala na vaše otázky a ráda zažila opět to, když stojím s vámi na prodejně, nebo když školím své prodejní asistentky a oni se ptají a je to taková ta ženská energie. Takže to mi chybí a asi to chybí i vám, tak to zkusíme. Ale ještě nám dejte čas. Určitě jste si všimli, že jsme použili knihu Malého prince a já vám hned řeknu proč.
Tady je schválně ve videích byla vidět tahle pohádka. Asi víte, že mám tři děti, tak čtu pohádky, ale já myslím, že Malý princ zrovna není úplně jenom dětský, ale že vám může někdy pomoct se zamyslet právě nad tím, co je v životě důležité. A já tady na konci úplně přečtu jenom jednu z mých nejoblíbenějších vět. A to je: zde je mé tajemství, je velmi prosté. Správně vidíme jen srdcem, to podstatné je očím neviditelné. Čas, který si věnoval své růži, způsobil, že tvá růže je tolik důležitá. Lidé tuto pravdu zapomněli, ale ty ji nesmíš zapomenout. Staneš se navždy zodpovědným za to, co jsi k sobě připoutal. Jsi zodpovědný za svou růži. Tak tímhle bych se ráda s vámi rozloučila. Přeji vám překrásný víkend a uvidíme se příští čtvrtek opět zde na YouTube La Gabriela v 18 hodin. Kdybyste si chtěli pořídit nějaký z těchto krásných kousků, tak vám budeme velmi vděční. A kde to najdete, je jednoduché: www.lagabriela.cz. Děkuji vám moc krát za vás, za to, že jste, a za to, že jste světýlka, pro které já takhle můžu točit. A co vám mám na to povědět? Já jsem neskutečně vděčná za to, že tam na druhé straně jste, za vaše maily, za vaše lajky, za vaše sdílení, že nám pomáháte, abychom byli víc vidět, protože v tom internetovém světě to tak je. Víc lajků vás posune nahoru a uvidí vás víc a víc lidí. A když nás objeví víc lidí, tak tady pro vás všechny můžeme ještě být. Děkuji vám z celého srdce. Mějte se hezky.